Dobrý den, dámy a pánové. Mám to štěstí přivítat ve Women's Talks ještě jednou Helenu Houdovou. A rozhodli jsme se jeden celý díl věnovat ženské sexualitě, protože si obě myslíme, že je to důležité téma, o kterém by se mělo mluvit. Ahoj. Ahoj. Čau. Tak, ženská sexualita. Co je první, co cítíš, co ti přijde na mysl na toto téma? Sebeláska. Sebeláska a vidění sama sebe a obětí sama sebe a důvěra sama v sebe. Vědění, že jsme bohyně. Všechny. A v podstatě cesta zatím je určitý léčení. Léčení toho, co, v čem jsme vyrostli, většina z nás. A změna globálně, na globální úrovni. A co byl pro tebe ten první impuls, když jsi se o tohle téma opravdu vědomě začala zajímat? Já jsem si musela svoji sexualitu vyléčit, protože jsem k ní měla velmi jako těžký vztah, takový... těžký, jo. A tak nějak jsem to ignorovala, jako brala jsem to jako součást života, ale tak nějak mě to netušila jsem ani náhodou, jaká je v tom síla. A vlastně na té cestě jsem potkala spoustu lidí, kteří mi předali informace, které jsem měla dostat. A začala jsem se zajímat o posvátnou sexualitu. Tím, že jsem začala vlastně čistit tu cestu k svojí duši, tak jsem zjistila, jak neskutečně mocná sexualita je a začala jsem se učit pracovat s tou sexuální energií. Jaká je nějaká technika nebo nástroj, který pro tebe byl zásadní na cestě objevování tvý sexuality a vlastně k urovnání toho vztahu s tou sexualitou, kdy vlastně pochopíš, že je to obrovský zdroj síly, zdroj života, že je to vlastně součást našeho bytí, toho celku, že je to moc důležitý. Tak který ten nástroj nebo byl pro tebe zase? Asi prvotní byla, když jsem začala dělat kundalíny jogu, že jsem vůbec zjistila, co to je kundalíny, co to je sexuální energie, jak s tím pracovat. A naučila jsem se vlastně i ovládat svoje svaly vnitřní, a což si myslím, že je strašně kritický pro ženu, zvlášť třeba po porodu. Dřív jsem nemohla na trampolínu jít skákat, protože prostě to nešlo. A začala jsem vlastně pracovat vnitřně s tou svojí vlastní sexuální energií. A začala jsem jeden takový rituál, který jsem vlastně vytvořila, bylo, že jsem symbol sexuality a vůbec léčení je had. Adam, Eva a had v ráji dá jim znalosti, dá jim vědomí. Jo, had vlastně řekne Evě, vem si tady jabko ze stromu poznání a ten had vlastně reprezentuje to vědomí. To dospívání. Probuzení, vlastně, prosím? Probuzení. Probuzení taky. A vlastně kundalíny energie je určitý had, který nám jde na... okolo páteře, ano. A když se s ním vlastně naučíme zacházet, tak je to neskutečně léčivá energie. Je to vlastně ta primární energie, protože bez ní by nebyl život. A když se s ním naučíme zacházet, tak vlastně obnovuje buňky, elektrizuje naše buňky, dělá zázraky v podstatě v léčení. A vlastně posiluje nejenom to fyzické tělo, které vidíme, ale i ty těla okolo nás, že jo, to auru, energetické pole. Někdo říká, že máme 36 těl. Různých druhů, magnetický, elektrický a teda. Myslím si, že určitý druhy jogy říkají přes 1000. A vlastně tahle sexuální energie pracuje
A právě se všema těmhle tělama. A se mnou to neskutečně rezonuje, protože mě se v životě začaly dělat opravdu zázraky a takový příběh, který mě vlastně hodně inspiroval, byl příběh Ježíše a Máří Magdaleny, kdy vlastně ona nebyla prostitutkou, byla jeho ženou a oni provozovali tantru a vlastně Ježíš díky tomu, že pracoval s tou svojí energií, tak svítil. Proto má tu svatozář zobrazenou. A vlastně díky Máří Magdaléně, protože ta energie se čénuluje skrz ženu, tak vlastně mohl potom z mrtvých vstání je vlastně vstání toho jeho energetického těla. Toho on vlastně neumřel, protože byl tak jakoby, v tom je ta nesmrtelnost vlastně, v tom je to mládí. Proto třeba si myslím, že ani my nemáme vrásky zatím. I když je budeme mít, tak na ně budeme pyšný, ale jako má to v sobě prostě, je to až jako magie, tohle si myslím, že je taková magie, kterou když se naučíme jakoby lidstvo opravdu obejmout a nemít jakoby, že ten postoj dnešní vůči sexu je, tak buď je tam příliš mnoho sexu, prodává se sexem, lidi jsou závislí na sexu, je to něco, o čem se ale nesmí mluvit, je to něco, co je negativní, že jo. Místo toho, aby jako už je na čase, aby se to prostě začalo vnímat jako léčivej nástroj a v podstatě jeden z nejsilnějších nástrojů vůbec, který my jako lidi máme v sobě. Teď jak o tom mluvíš, tak mi to připomnělo jídlo, že buď jíš nevědomně, to znamená, že to je jenom nějaký palivo, abys přežil, anebo jíš vědomně a používáš to opravdu jako zdroj živý energie. Určitě. Takže vlastně to je opět zase nástroj, který můžeme používat ke zkvalitnění svého bytí tady. A vlastně tě to udržuje v nějakých vyšších zase stavech vědomí. A když jsi si začala léčit svou sexualitu, anebo i vyléčila, nevím, jak to máš teďkon, tak jak to ovlivnilo ostatní sféry tvýho života? Oblasti? No naprosto, protože vlastně i ta sexualita je tak neskutečně silným součástí mýho života, myslím si, že všech žen i mužů, ale teď se bavíme o ženské sexualitě, že opravdu já jsem začala se chápat jako celek, začala jsem se chápat jako něco nádherného. Já jsem třeba opravdu neměla vůbec žádný vztah ke svým sexuálním orgánům předtím, nebo spíš negativní. A najednou jsem se začala milovat, já jsem měla jako takový záchvat ty lásky, že vlastně mám tak nádherný tělo, který mi dává jako tolik pleasure. Uspokojení. Jo. Tolik radosti a vlastně jsem to svoje ženství jako díky tomu tak jako objela a jsem v něm pevně jako zakotvená a jako po první životě prostě mě úplně těší být ženou. Ty jsi mi říkala o tom, jak říkáte vagíně. Ano, Jony. Řekni mi ten příběh, prosím, ještě jednou, protože si myslím, že je to, i když se to zdá jako sranda nebo nějaká taká, víš co, povídka mezi řečí, tak mně přijde, že to je dost zásadní. Já věřím, že tady ty nejjednodušší věci a nejobyčejnější věci jsou pro nás úplně nejzásadnější. A ty opravdu mění život. To znamená, jak věci nazýváme a jak o nich přemýšlíme. Ano, tak. Já jsem vyrůstala s prcinkou a v podstatě nástroj na prcání jsem opravdu nechtěla předat své dceři, jako to, aby k němu měla i takový jako vztah, že? K té části těla. A všechno ostatní mi přišlo prostě úplně ponižující nebo nedostatečně jako posvátný. Takže vlastně roky byl, když jsem objevila slovo Jony, což znamená v sanskrtu posvátná cesta k životu. Což vlastně my ženy jsme posvátná cesta k životu, že? My jsme matka země, která dává život. A
Je to opravdu nádherné to pozorovat, jak ona to vlastní, jak vlastně ona tu svoji sexualitu, jak je v ní spokojená, je jí v tom dobře, protože ví, že jako bavíme se o něčem posvátném. Bavíme se o něčem, co je, nemá to žádný podtext nějaký ostudy nebo viny. Je to prostě síla, je to zdroj krásy, je to zdroj života, zdroj všeho. A když o tom takhle mluvíš, tak cítím respekt, že vlastně tímto jménem vlastně jakoby se vrací respekt vůči tomuhle orgánu, který hodně církev a různý jiný systém, hodně to narušili. Uh-huh. A že vlastně se k tomu vrací respekt a ještě vnímám oheň hodně. Uh-huh. Jak to říkám, tak teď úplně mám husí kůži. Že vlastně, když dáš ty vagíně nebo ty jony, už jenom tím názvem i vrátíš respekt, ano. Pozornost, lásku. A že tam zahoří ten oheň, ano. Znova. Ano. Oheň života. Jo. A že se to pak odráží na celý ty bytosti. Jo. To znamená v temperamentu ty ženy. V klidu. V klidu. Sebelásce, ale i já úplně vidím prostě teď obraz holčičky, jako tančící naplno šťastný, to, co teď no? žije. Ano. To znamená ten temperament, který si myslím, že u nás, zrovna v Čechách, byl tak trošičku jako... Já když vidím, když žena se trošičku víc jako projevuje a je víc temperamentní, tak některý jako ženy jí začnou vnímat jako namyšlenou. Že se to jako hodně... A jak řekne Miony, tak já prostě vidím tu svobodnou holčičku, která naplno vyjadřuje ten svůj oheň, aniž by se za to styděla. A to mi přijde hrozně krásný. Je ještě něco, co by si chtěla zmínit, než vlastně tenhle rozhovor uzavřeme? Něco takového, co cítíš opravdu zásadního, co si myslíš, co by mělo být řečeno? Mně vlastně ta posvátná sexualita pomohla opravdu vidět sama sebe pro to, co jako jsem. A myslím si, že když my vstoupíme do té svojí síly, když budeme stát v tom, kdo opravdu jsme a nebudeme to potlačovat v sobě, protože my jsme bohyně a jsme tvořitelky, tak vlastně i dáme mužům prostor, aby oni zase mohli stát v té jejich síle. A mě třeba jako i třeba v tom sexuálním životě je to úplně jinak, je to úplně hluboce prostě rozdílnej pocit, když jenom se nevědomně prostě pod televizi po nějakém seriálu jde spát a proběhne nějaký akt, no. A nebo když se to dělá vědomě s tím, že dáváme prostor tomu druhému člověku, třeba aby i nějaké věci vyšly na povrch, aby tam proběhlo to léčení, aby proběhl třeba emocionální orgasmus, nebo aby proběhl spirituální orgasmus a nejenom ten fyzický, je to láska těch bytostí, je to láska, je to propojování vlastně toho mužského a ženského principu za účelem vědomí jednoty, jo, vytvoření té jednoty v tom momentě. A já bych to opravdu přála všem ženám, protože to je prostě neskutečná síla. Uvědomění si, že to v sobě máme, že to v sobě neseme a že tím můžeme prostě změnit svět, jako svůj i jiný. Já myslím, že to je důležité si uvědomit, že to je součástí bytí. Že vlastně to nemůžeme oddělit od toho celku, že když člověk hledá cestu sám k sobě a k nějaký léčí se třeba terapie, má hledá nějaký vnitřní klid, takže tohle je dost velká součást tohohle celého procesu. No. Že ji nemůžeme od toho celku vlastně oddělit a že až když prožijeme tu opravdovou sexualitu, tak pak přichází takový ten opravdu hluboký
vnitřní klid, protože to je naše podstata, že jo, takhle se tvoří děti, takhle dáváme další život, je to vlastně akt a že to je součást toho celku. No. Jo. Já bych chtěla moc poděkovat za sdílení. Byl to krásný proces, že jsme tady užili. A dívejte se na Women's Talks.